tohle město. Bylo kdysi mořem. A mořem se zase stane. Vím to, protože jsem pil hořkou mořskou vodu v roce 1961, když mě ve 13. sloji zavalil. Cítíš moje srdce? Tohle město nikdy nebylo ocelovým srdcem země, jak se to o něm velkohubě vyprávělo. Du sprichst, er spricht. Vždycky to byla jen prdel plná uhlí. Kdybyste je zakročil, tak by nám ten rabiát neutekl. Já hraju, abych vyhrál, protože my komunisti prohrávat neumíme. Viděl jsem úplně všechno. Začátek i konec. Bolest zrození. Úlevu posledního vydechnutí. To vše jsem úžasle pozoroval.